Hello, lesson 3, třetí lekce. Tak dnes probereme, what's your name, jak se jmenuješ? OK, the cat se ptá, what's your name? A odpověď, my name is cat, jmenuji se třeba cat. A pak, nice to meet you. OK, si podávají ruce. Nice to meet you, rád vás potkávám, nebo rád tě vidím, něco takového. OK, zkusíme společně. Tak opakujte na hlas. What's your name? What's your name? My name is... A říkejte, jak se jmenujete. A pak si podáme ruce. Nice to meet you. Tak zkusíme to společně. Tak se ptejte mě, what's your name? My name is Brendan. A pak, nice to meet you. Podáme ruku. Nice to meet you. OK, tak já se ptám vás, what's your name? My name is... A nice to meet you. OK, tak ještě důležitá věc je, když pozdravíme... Nice to meet you. Nebudeme dělat nice to meet you. Nebo nice to meet you. Ale do očí se budeme dívat, jako tady. Nice to meet you. A ještě tak domácí úkol. Prosím, zkuste sehnat třeba maminku, nebo tatínka, nebo bratra, nebo sestru. A vyzkoušejte tyhle otázky. What's your name? My name is. A pak hezky. Rukou, nice to meet you. Tak, goodbye, budu se na vás těšit. Bye bye.